Петю, дай. Тихо. Říká tam vzadu už ne? Tam ještě jo, ale tam jsou pak dveře do kadibutky a tam. Jo, tam už ne. Jo, tady všude, kam se ustanete bez otvírání, tak tam jo. Jak má tě vlapa? Tam ne, Britko. Tam ne. Tam taky ne. Tiché. Dobrý prostřed. Ukaž, Brituško. Ukaž. Ukaž. Ukládáme to za nález. Tak nález tady. Ne. Ne. Tak smolík. Pojďte si to popravit.